Buďte zdrav, příteli. Jak se jmenujete? Smil Flaška z Pardubic. A vy? Beneš Krabice z Vajtmile. Podle vašeho jména soudím, že jste také spisovatel. Ano. Tak pojďme si tykat, když jsme oba z jedné branže. Já jsem Flaška. Těší mě, já jsem Krabice. Posaď se, Krabice. Udělej si pohodlí, sundej si víko. Já se očpuntuju. Tak ty jsi Flaško z Pardubic. A co doma? Ale měli jsme teď radostnou událost. Žena porodila 4. flaštičku. A kolik ty máš krabiček? Žádnou. Jako kněz mám celibát. Možná, že to tak máš lepší. Děti kolikrát zlobí. Celibát nezlobí, ale také to s ním není jednoduché. No to chápu, spíš v posteli sám, bez krabice. To já bez flašky v posteli neusnu. Byla to Cimrmanová.